Nic jiného tam není. Jenom se začíná. Jo, tak já to hodně jdu. Tak prostě já mám 30 minut. Počkejte, tam kde je server. Já tam už rád uteknu. Já mám se tak druhý. Já jsem druhý ještě. My čekáme, můj mu tam dohrál na server. Jo, já taky pozvěte, pojďme aspoň rejut, jo. Nic si ho backovat nenaučil? Jeden si nás. Zklamal tě? Stáděla. On to napraví. Je to tvoje premiéra v lize a hned si začal ve velkým stylu. Co říkáš na ten úvodní zápas s Matějem? Tam málo kdo čekal, že bys mohl zvítězit a dokázal jsi to? No já osobně jsem si taky myslel, že prohraju, ale... Hrálo mi víc štěstí a tak jsem to nějak dal. To bylo strašný. Maťo hraje o všechno, pokud prohraje s Enzíkem, tak se navždy rozloučí s možností postupu a do play-off a to je pro toho hráče, který byl minule druhý, určitě hodně špatná no, zpráva. A teď jak to by to věděl, tak pravda, se snaží věc, co nám si bude konec. Jak by pro fanáčo, učitele, ozývá se nám tam, kde to je potlesk a Enzík, kdo je těsnou náhru, odvolává Maťovi a odvolává První místo ve skupině B obsadil možná překvapivě hráč Nikorazers Enzík. Jak se ti tady hrálo? Ty jsi neměl tu situaci ve skupině vůbec jednoduchou. No právě, že vůbec neměl. Já jsem hrál jinak proti Breakovi, což teda bylo 2-1 pro mě, ale bylo to strašně těžký proti němu. Nakonec jsem to tak nějak dal. A potom a s motorem to bylo teda 2-0 pro mě, ale to bylo se strašlivým to a štěstím prostě, že každá mapa o frak nebo prostě o dva. Jsme se bavili právě s tvým týmovým kolegou Forstenem, že Maťo možná trošku podcenil ty tvoje nejlepší mapy, hrál se Hectic a Toxicity, to jsi měl asi velkou radost, ne? No právě že měl, protože to jsou vlastně moje ty nejlepší mapy, jak jsi říkal, a prostě tam jako, prostě není moc hráčů, kteří by mě tam porazili. Overtime, Pajka, víme, Pajka drží, tyhle. To je nějaký fake, oni si měli jako to. Už to asi je jedno, že? Už to je ale to vlastně mohu, až tam jsem spokojený. Že jsem mu vzal mapu, jsem spokojený. Počkej, to je to. Jak hraje, jak mohu. Dobře, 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 Blackfire ve skupině C na turnaji číslo 2 Asus Národní Quake Ligy 3 potvrdil svůj seed 2. Blacku, jak se ti hrálo? Vy jste měli trošku zpoždění, stihl se rozehrát, jsi spokojen se svým výkonem? Tak jako vždy, mohlo by to být lepší s mou hrou, ale co se dá dělat, tady je to super, stojí to za to, ani nejde o to vyhrát, spíš jde o to atmosféru, proto jsem spokojen až na hru s... Pajkou. K tomu jsem se chtěl dostat, ty jsi měl možnost se střetnout právě tady s naší jedinou dívkou, která hraje Quake Live a já jsem komentoval jiný zápas, ale všiml jsem si tam právě, že u monitorů se srotilo velké množství hráčů. Vy jste tam snad hráli 3 prodloužení a Pajka 2 sekundy před koncem ti dala, jo? Jak, co bys k tomu řekl? Tak měla lak samozřejmě, trošku, no, jako vždy proti mně. Tak bylo to napínavý, trošku jsem s ním měl problém, ale zvolil jsem proti ní jinou taktiku samozřejmě než proti jiným hráčům, aby to bylo zajímavý. A na tom zatenku trefovala všechny raily, což já jsem natrefoval a to je příčina, proč jsem prohrál. Ty určitě tady, že jsi gentleman a chtěl si udělat good friend radost. Ne, já jsem jenom nechal Nidio dneska vyhrát a jinak jsem hrál naplno. Organizace je tady super a snad jenom potrápil mě Black na tom zatenku trochu a jinak to bylo docela v pohodě. Sleduješ ostatní výsledky třeba ve skupině B, překvapení, že Maťo nepostoupil? Rozhodně, toho Maťa jsem viděl a
upřímně překvapilo. Jako neříkám, že break nějak umí špatně hrát, ale upřímně jsem čekal, že Matěj postoupí a break ne. Tak Krista mě úplně rozsekal, jako vždycky. Jinak to, bylo to jednoduché docela, zbytek. A jsem hodně unavený, takže to, po včerejšku to bylo hruza. Tome, ty ses určitě na tento turnaj připravil lépe než na ten první postupové místo, takže spokojenost? No určitě, jako předvedná hra, pocit každopádně. Bylo to od začátku zápasu, vstoupil jsem dobře a takzvaně jsem si držel svůj odstup od soupeře a tím pádem jsem aj dodržel svůj limit a postoupil jsem. Měl jsem tam Dluba, to byl docela vyrovnaný zápas, teda spíš ta druhá mapa, to bylo 16-14, v té Vertical Vengeance, co bych řekl ještě, Zagrav taky docela vyrovnaný, až ta druhá mapa, Maddox to bylo zase takový jednoznačný, to bylo bez problémů. A toho čtvrtýho, jo, Kukík, ten nevím, co udělal minule, byl snad čtvrtý a jsem menší problém, jsem neměl. Jak hodnotíš ostatní výsledky? Už jsme se tady bavili s Needym, že překvapení ve skupině B? Tak určitě Maťo, ten nechápu teda. Každopádně Enzik, jsem rád, že z prvního místa postoupil. Break, taky překvapení velký rozhodně, že i Enzikovi vzal mapu, myslím, že to bylo 2-1 snad. Postup ze skupiny, tak pro tebe asi určitě spokojenost, nicméně nastupuješ proti dvojnásobnému šampionovi Kristovi. Co k tomu dodat? No určitě budu backovat. Minule jsi skončil na třetím místě, jaké jsou tvoje ambice teď? No tak chtěl bych zase nějak na ty medailové pozice, no. Ty jsi měl celkem, dá se říct, jednoduchou skupinu, protože s kým bys ty mohl mít těžkou skupinu, že? Můžeš posoudit ty jednotlivé hráče, alespoň třeba kdo dal nejvíc fragu? Tak nejvíc fragu dal Deptor, tuším, a pak to bylo tak víceméně vyrovnaný. S čím jdeš do tohoto turné? Tak určitě vyhrát. Věřím tomu, že Forsten nebude mít žádný problémy s Krysou, přeci je to... Nebude mít žádnou šanci. Přeci to jenom Krysa, že jo? Jo, přesně, jak tady říká Needy má pravdu. Trefí prostě. Na třetím místě po výhře 3-1 nad Lubem se umístil opět zástupce Necrozers NZ. Gratuluju a předáváme bronzovou medaili. Ty máš z minula tu zlatou medaili a dneska vypadá jako hlavní aspirant Krysa. Těšíš se na souboj s ním nebo připravuješ se na finále případně s ním? Tak uvidíme, no. Krysa není žádná kapela, aby furt jenom vyhrával. Tak už by to chtěl, aby někdo potrápil. Podle mě je to otázka času, jestli zůstaneme teda hrát my, že si Needy, já, Fragma nebo někdo by ho mohl porazit. Doufám, že se to stane, aby furt nebyl tak na vrcholu. On se tomu moc nevěnuje, což je takový jako
docela, že si z nás dělá srandu, pak si sem přijede jedno zahrát a odnese si vždycky ceny, tak uvidíme, no. Záleží, jak nesmí mít určitě štěstí, jakmile má štěstí s jeho skillem a dlouholetou zkušeností, je to fakt těžký. Takže přátelé, držte si klobouky, začíná finále druhého LAN turnaje ASUS Národní Quake Ligy 3. Krysa versus Forsten, mapa první. Aero! Myslím si, že Forsten zatím může být se svým výkonem spokojen, 2-2 na Furious Eyes, a teď se Forsten pokusí o něco dramatického a zajímavého a podařilo se mu to, seskočil tam přes svou raketou a ujímá se vedení 3-1, teď se bude snažit kontrolovat tu mapu, což se mu podařilo, no a Krysa teď bude mít velký problém, protože Forsten se dokázal dostat map control na této mapě, kterou má tak rád. Dívím se, že ji Krysa neškrtl, ale když bych se na to podíval detailněji, tak se ani zase moc nedivím, protože Hectic samozřejmě je pro Krysu ještě horší mapou než právě Furious Heist, takže Forsten si může užít tuto mapu, kterému většina hráčů škrtá, a teď ukazuje, že ji opravdu má celkem dobře naučenou a věří si na ní, protože zatím vede nad Krysou ve finále LAN turnaje ASUS NQL 3-2. Tyva, to je možný, jo píči. Yes! To je fantazie. A my zde máme dva nejlepší hráče. V nervy drásajícím souboji nakonec dokázal Krysa vyhrát 3-0 a ač to nevypadá, tak opravdu Vašek dokázal být kvalitním soupeřem našemu šampionovi a já mu tedy s chutí pogratuluju k druhému místu a předáme stříbrnou medaili. Gratuluju, Vašku, a předáváme stříbrnou medaili. No a na prvním místě není nikdo jiný než dvojnásobný šampion Krysa, který neprohrál ani jednu mapu, takže já mu gratuluji. Frajer. Předávám první cenu, podložku a za to medaily. Tak. Sebe. Tak. Já když hraju, tak nepochybuju nikdy, takže prostě jsem se snažil to nějak udržet a nedělat žádný zbytečný chyby a tak nakonec se to povedlo. Brousíš si zuby na tablet? Tak určitě. Zabiju. A v tomhletom fajtu využívám. Počkej, on je ten kastku. On je fakt přísný. Vem je na detail, až na to. Vem je na detail. Vem je na detail, kamera. Quake life. Jo, a my si ně dáme fight, vole. Pěkně, pěkně. Jo? Dobrý, děkuji vám.